Ahoj lidi, jak někteří víte, tak byl nedávno ohlášen nový pravidelný turnaj v Černém rytíři. Každé úterý od 17 hodin se bude konat Vintage Cube Craft. No a my jsme si pro vás připravili dnešní video, na který jsme si pozvali našeho hosta, Adama Kosku. Ahoj. Ahoj Adame, já jsem samozřejmě Japy a mohl bys nám říct možná, odkud tě můžou znát lidi? Lidi mě můžou znát, lidi, kteří hrají Magic, tak mě můžou znát z turnajů. Magic hraju asi 18 let s nějakýma krátkýma přestávkama. Takže z turnajů po Čechách, po České republice, nebo tu a tam možná i někde jako zahraniční nějaký GPčka a tak. A mimo to mě můžou lidi třeba znát z mých článků Smusu, který už taky s nějakýma přestávkama docela dlouho píšu, případně třeba z Blackboardru. Ale asi jako nejvíc z nich se znám z různých turnajů tady u nás. No. Ne všichni můžou vědět, co vlastně Vintage Cube Draft znamená. Asi hodně lidí rozumí pojmu draft. Vintage taky lidem dojde, že to je vlastně formát, ve kterém jsou povolené všechny edice. Ale co znamená přesně Cube, kdybys nám popsal? Určitě no, Cube Draft, konkrétně teda ještě Vintage Cube Draft, tak vlastně kombinuje několik věcí, které na Magicu jsou jako velmi populární. Jedna z nich je draftování, kdy si stavíte vlastně svůj vlastní balík z boosterů, který odevíráte a posíláte. A Cube do toho přidává ten element, že karty, které tam jsou, tak jsou předem daný. A konkrétně teda u Vintage Cube, tak jsou to vlastně některý z těch úplně nejsilnějších karet vůbec jako v historii Magicu. Ty jsi říkal vlastně, že to je, že Vintage jsou všechny edice, ve Vintage Cube je Power 9, jsou tam prostě duály, je tam všechno. Takže je to vlastně možnost zahrát si třeba i s kartama, se kterýma normálně by si člověk kromě Vintage vůbec nezahrál, což je samozřejmě, jako ty karty jsou hrozně hezký, že? Takže se s tím jako hezky hraje. No. Cube vlastně je jeden z formátů, který vznikly tak říkajíc jako ze spoda od hráčů a ne nejdřív jako oficiálně od Wizardů, protože právě lidi se vytvářeli různý jako krabice, karece, kterýma draftovali a na Cube je úžasný to, že se do něj dá dát jako cokoliv, dá se customizovat podle toho, jak se to kdo podle svých vlastních preferencí nějak jako navolí. A takže nejrůznější lidi prostě začali právě mít tyhle ty krabice a začalo se z toho draftovat a ve chvíli, kdy Wizardi zjistili, že to je populární, že to je něco, co lidi rádi dělají, co rádi hrajou, tak posléze teda vlastně se z toho stal takový jako polooficiální formát právě třeba na onlineu, kde byly různý jako Holiday Cube, Vintage, Legacy Cube, všechny možný. Ale samozřejmě dá se hrát i papírově s Cubem, což tady máme teď před sebou, papírový Cube. A je to vlastně replika Vintage Cube, která je ofiko od Wizardu vydaná. Mm. Je to sada 540 karet. Asi není možnost si projít úplně každou kartu, ale třeba bys měl trošičku jenom nastínit, jaký jsou tam věci. Už jsi říkal, že jsou tam duály, je tam nějaký power 9. Co by se dalo vlastně nalézt v té Cube? Jasně, no, dá se tam najít fakt jako skoro všechno, co za těch x let, kdy Magic vychází, tak jako se byly takový ty nejsilnější nějaký strategie. A samozřejmě od té power 9, která prostě je strašně silná, tak po různý věci typu Storm, reanimace, rampa, control, fritka, je tam vlastně všechno. A tím, že všechny ty karty jsou fakt jako silný, ten power level je hodně vysoko, tak lze se jako vydat spoustu různých cest a je tam spousta různých archetypů, který člověk může draftovat, no, a může se v tom nějak během toho draftu prostě si zvolit tu svoji cestu. No, a to je právě možná jedna z mé navazujících otázek a to je, že těch cest je více, no, a možná oproti jiným draftům, hlavně teda standardové, který jsou lidi zvyklí, tak tam máš tolik možností a tak silný karty, že vlastně můžeš být zmaten jako na začátku. Do čeho jít vlastně vůbec, že máš víc voleb a jaká je ta strategie, s kterou by měl třeba nový hráč přistoupit? Jasně. No jako samozřejmě může to být trošku jako matoucí, když otevřu booster, je tam 15 karet, které jsou všechny prostě úplný first picky a jsou jako totálně přesílený. Nepošleš to dál. To prostě nejde poslat, že jo, všechno. Ale jako když to vezmeme vážně, vlastně je to tak, že v tom formátu jsou určitý strategie, které jsou jako hodně úzce vyprofilované, kdy vy třeba právě Storm nebo reanimace, kde potřebují opravdu konkrétní karty tak na to, aby to fungovalo. Takže je trošku riskantnější se do toho pustit, protože třeba někdo u stolu to může brát a když to někdo bere u stolu, tak asi pravděpodobně nedopadnou úplně dobře. A nebo potom jsou tam karty, které jsou silné sami o sobě,
takže vlastně je možný draftovat nějaký takový jako good stuff a vědět, že ten deck vždycky bude fungovat. A co je dobrý, je, že ten formát poměrně dost jako odpouští nějaký manévrování, protože právě tím, že všechny v podstatě všechny karty jsou jako hratelné, tak si můžu dovolit chvilku hledat nějaký jako svoje místo, hledat, co je otevřený, hledat, co s čím funguje a jako nevytrestá mě to za to, že nebudu mít potom playably, no. Takže některé formáty právě jako limited obecně, tam to manévrování moc velký prostor není a je potřeba si vybrat jako hodně rychle. Tady v Cube máte většinou dost času na to zjistit, co chcete brát, co je otevřený. A což je fajn, že jako málo kdy se stane, že by ten balík dopadl nějak úplně tragicky. No. A vlastně napadá mě, jestli tam není nevýhoda nějaká, že máš 540 karet, jestli se nepletu jedna kopie od každého. Mělo to tak být. A jestli to nedává prostě pro třeba ty zkušenější hráče takovou tu schopnost vědět už, jaký jsou tam všechny ty kombinace a jestli tam není vyloženě něco jako nejlepší, nebo jestli hned nepoznají, že soupeř jde tohle a tohle, jestli to právě jasně, to není jako tak čitelný, když jako je to tak omezený počet karet. Do určitý míry jo. Na druhou stranu furt je tam velká míra flexibility v tom, že i když já budu vědět, co je nejlepší, ale zároveň to budou draftovat dva další lidi u toho draftu, tak to prostě nejlepší nebude, protože já do toho nebudu mít ty dobrý, ty důležitý karty. Takže opravdu pořád je tam důležitá ta flexibilita, to dokázat číst signály a zrovna konkrétně v tom Vintage Cube, tak samozřejmě nějaké jako strategie tam jsou, ale nejsou nějak zvlášť jako skrytý nebo takhle. Jo? Když tam je prostě karta jako Reanimate a Anthem, tak většina lidí prostě pozná, že to je archetyp, který tam je podporovaný a který se tam dá draftovat. Jo? Potom nějaká rampa třeba prostě, že můžu brát nějaký jako nějakou akceleraci a nějaký potom jako drahý dobrý karty, tak to tam je taky. A nemyslím si, že by tam bylo něco vysloveně jako skrytýho, co by profíci měli odhalený. A právě vlastně každý draft má tenhle ten prvek tý jako korekce, že ve chvíli, kdy je tam nejlepší strategie, ale lidi o tom vědí, tak už najednou to nejlepší strategie není ve chvíli, kdy prostě bude draftovat moc lidí. Takže tohle tady funguje úplně stejně, jo? Když je něco moc populární, tak potom naopak lepší strategie je tomu se vyhnout a brát třeba bílý koně, který prostě vytrestají lidi, kteří se snaží dělat nějaký tam jako sofistikovaný věci. Když jsi u toho trestání, tak dalo by se říct, že existuje i vyloženě, no tak vždycky se dá všechno zkazit, jo, ale co třeba ty nejčastější chyby, jako který se může dopustit hráč, když přijde na Vintage Cube draft? Nejčastější chyby možná bych řekl jako forsovat nějaký archetyp a nebejt dost flexibilní. Mm-hmm. Právě to je vlastně ten způsob, kdy se mi to může úplně nejvíc pokazit. A kdy prostě nebudu, kdy se budu pokoušet draftovat něco, co v tom sítu draftovat nejde. A tak to je na každém draftu, ale tady je to ještě o to víc, že tam jsou opravdu ty archetypy, které vysloveně jako potřebují nějaký ty konkrétní karty. A druhá možná častá chyba u Vintage Cube je, že se lidi soustředí na to, aby ten jejich, nebo takhle, že se ne dost soustředí na to, aby ten jejich balík dělal něco opravdu silného, protože všechny ty balíky jsou opravdu hodně silný. Takže když budu brát nějaký takový jako průměrný karty, ale nebudu mít žádnou jako myšlenku, a těch myšlenek je spousta, ale měl bych vědět, co ten balík dělá. Jo? Takže když to bude takový midrange s kartama, které vypadají dobře, třeba karta typu Kitchen Things, která prostě na modernu je staple, tak na tomhle tom formátu se dost často nevejde ani do balíku, prostě protože nedělá v té hře nic zásadního na to, aby jako byla dost dobrá ve chvíli, kdy chci mít nějaký ten svůj jako opravdu plán. No, samozřejmě je to výborný sideboard, potom občas se do mainu vejde, ale a těch strategií je tam dost. Když jsi zmiňoval to trestání, tak prostě je možný brát nějakou fritku nebo koně, který šikanujou soupeřovu manu, je tam Wasteland, Stripmina, Breshadanport, Armageddon tuším, že tam je taky, že jo. Takže je možný prostě se vydat touhle cestou, nebo naopak prostě nějak rampit nebo kontrolovat a tak. Takže možnosti jsou veliký a vlastně inspirace jednotlivých lidí jako může samozřejmě způsobit, že bude i v jiných archetypech. Samozřejmě Vintage Cube draft bude k dispozici pro všechny v úterý od 17 hodin, aby si zahráli. Myslím, že zatím je kapacita 16 lidí, ale snad se to jako rozroste, uvidíme, jaký to bude mít úspěch mezi hráčema, ale není to jediný typ Cuby. A nevím, jestli jsi to úplně zmiňoval, myslím, že ne, ale my jsme se bavili předtím, že vlastně těch cubů je víc a že ten formát, jak jsi říkal, začal ze zdola
a pak byl podporovaný od Wizardu, u lidí se chytil a je to vlastně jeden z těch dobrých způsobů, jak casually hrát s lidma i třeba po pár letech. Určitě jo, jako já sám svůj vlastní Cube mám taky, byť teda prostě už třeba 2 roky jsme ho nehráli, ale jsou to karty, které já mám rád, ten Cube, který třeba jsem nějakou dobu stavěl, tak to jsou karty vlastně domy rodinu se starým designem, takže ten power level je zase trošku níž, žádný power line tam není a někdo prostě staví Cube zase úplně jinak podle svých prostě preferencí. A dá se stavět Cube třeba tak, že budete dávat do krabice a jako silný karty z Limited, že prostě kamarád dělá to, že z každý edice vezme nějaký jako silný karty na Limited, dá je do krabice a během 10 let z toho vznikne vlastně Cube, jo, byť nevím, jestli asi se to pořád ještě vejde do definice toho, co to je Cube, protože prostě, že jsou to karty, které jsou předem připravené, takže tohle je na tom skvělý, že ten formát se dá fakt jako nastavit tak, jak komu vyhovuje a jak jsi říkal, je to prostě výborný formát jako do nějakých casual skupin nebo do lidí, kteří si chtějí prostě jen tak jako zahrát tím, že je hodně různorodý, že se dá obměňovat a že se tam dají jako zkoušet různé věci, který prostě jako na normálním draftu si určitě lidi nevyzkoušejí, prostě protože tam není ten prostor pro to, nebo ten power level dost vysoký. No. A jdeme, myslím, že si toho řekl přesně to, tolik, kolik bylo potřeba. Myslím, že lidi dostali nějakou představu, o co se jedná. A samozřejmě si to můžou přijít sami vyzkoušet. A děkuju ještě jednou, že jsi přišel. Jo, já děkuju za pozvání. No, rozhod, možná můžeš prozradit soupeřům, jestli jsi tak generous, co budeš trefovat za herní plán. Já jsem jako srdcem kontrolní hráč, takže já když vidím Counterspell, tak ho rozhodně nepošlu. A... Takže myslím, že se zabydlím v modrý a budu hrozně spokojený. A záleží, se mi to lidi kolem mě pošlou, no, ale... Uvidíme. Těším se na to, že to vyzkouším. Jasný. Tak jo, mějte se hezky a zase příště. Na viděnou.